Zdar, tady Staroida, vítám vás u pondělního videa, tentokrát opět na politický téma. Trochu jsem zkoumal, co budu dneska řešit, ale tohle se mi zase vylouplo pěkně dneska ráno, až jsem musel vysypat všechny poznámky na taháček a můžeme se do toho pustit. Jak si přečtete v titulku, tohle video je rozebírá vlastně ty chystající se volby, kampaně a to, jak jednotlivý strany, jak na mě působí a jaký jsou nějaký aktuální stavy k tomu a takový mý postřehy. Projdu víceméně asi všechny strany, o kterých se dá teďka tak nějak uvažovat, nebo který nějakým způsobem se odráží v mediálním prostoru a nějak to krátce okomentuju. Začnu s ČSSD, kde aktuálně se pořád potýkají s tím, že jim tak nějak své preference, i když už vládní krize je jaksi vyřešená. A víceméně Sobotka vlastně, dá se říct, zvítězil, protože zůstal ve vládě, on jako premiér, Babiš je pryč, Zeman vlastně musel ustoupit a schválit tu demisi a tak. Nicméně preferencema to moc nehnulo zatím a zároveň vlastně uvnitř ČSSD roste takový trošku odboj z jihočeské organizace, kde vlastně teďka trošku mediálně postižený Zimola, jinak velmi nadějný sociální demokrat a vlastně takový odpůrce toho sobotkovského křídla, tak ten vlastně bude vyškrtnutý z kandidátky, respektive on navrhoval, že by šel z posledního místa, ale Sobotka, respektive předsednictvo strany, se rozhodlo toho vyškrtnout úplně, ale s tím nesouhlasí jeho česká ČSSD, teď se kolem toho budou jednat. Byly tam dost takový jakoby trochu drsnější výkřiky typu založíme novou stranu a prostě jsou takhle hodně rozpolcený, což jak známo, tak vlastně nepřidává na důvěryhodnosti té strany a proto vlastně i vedení ČSSD a volební manažer Birke to chtějí vyřešit co nejrychleji, aby vlastně to zmizelo a mezi tím to zapadlo v čase a lidi na to zapomněli a mohli se soustředit na co, no, na líbivý hesla na billboardech asi nebo na něco, stejně přijdou další aféry. Favoritem voleb je ale samozřejmě pořád Babiš a jeho ANO. V preferencích se furt loupou někde kolem až 30%, což je docela smutný číslo. Ale jakoby teďka je to u nich takový klid přebouří. Asi se dávají teďka čas trošku na odpočinek nějaký a chystají právě tu konkrétní volební kampaně. Minimálně Babiš na to bude mít dost času. To bude hodně zajímavý sledovat, jako s čím ANO přijde, protože ta kampaň před 4 rokama byla taková jako všech povrchní, ten program tam chyběl, že jo, ANO bude líp a byly to takovýhle tyhle hesla jakoby jednoduchý a nekecáme, makáme a tak. Ale teď bude zajímavý sledovat, jak se to odrazí, ty hesla a ta kampaň a program v tom, co vlastně ANO dělalo doteď. Jo, předvídá se nebo mluví se o tom, že Babiš se teď začíná víc orientovat na levicový voliče. Předtím byl spíš asi víc středovej nebo i pravicovej, takže se uvidí, jako kdo se kam komu překlopí. Jo. Údajně ty tradiční levicový voliči, na který se chce soustředit i ČSSD, nebo v ten moment, kdy Sobotka odkročil od liberálních voličů městských těmhletěm tradičním, tak tyhle tradiční mají údajně se dostávat teď na stranu jako ANO, jo, že chtějí volit Babiše. Další, koho mám v seznamu, je ODSka. To je zajímavá, no. V mých očích je to pořád strana, která bude ráda, když se do té sněmovny dostane a asi zřejmě dostane, jo, třeba se 7%. Ale pobavilo mě, teď na Facebooku jsem jen zahlíd, že sdíleli příspěvek, že podle nějakého průzkumu mají 13% preferencí, jo, a že jakoby rostou, takže to bylo jako s takým hypem podaný, že jako jo, super, prostě volby jsou skoro na vše. A hned se pod tím objevily nějaký komentáře jako typu, že je zajímavý, jak ta strana vždycky prezentuje průzkumy, který jim dávají největší preference, jo. Takže na jednu stranu ano, tenhle průzkum může být hodně pofidérní, ale trochu mě to jakoby trochu z toho zamrazilo. Jo, zamrazilo vlastně, teď já ODSku nemám rád teď kvůli tomu Klausovi, že jo, pomatený. Takže mě z toho trošku zamrazilo, že by fakt mohli mít až tak tolik procent, už kvůli tomu, že by ubrali hlasy jiným dalším stranám. Ale jakoby furt lepší než prostě dominantní síla Babiše, jo? Takže i kdyby vlastně od ANO utekli lidi k ODSce, tak je to vlastně docela dobrý. Další šticha v Rybníce jsou vlastně Lidovci a Starostové, teď o víkendu si definitivně schválili, že budou teda spolu v koalici, hned k tomu vydali takovej velmi patetický jakoby spot,
asi předvolební, jo, nevím, jak moc bude veřejný. Jako je docela dobře udělaný, jo, ale prostě to v té kampani se hraje hlavně na první signální, že jo, takže tam může fungovat cokoliv. Takže jakoby natočený to je kvalitně. Mně se jakoby teď jejich PR výstupy líbí, takže jestli to potáhnou tímhle způsobem dál a budou konzistentní v tom, jak chtějí podat vlastně tenhle celý příběh toho spojení se starosty, tak by to mohlo mít docela dobrou naději na úspěch. Jo. Já osobně jim fandím a myslím si a doufám, že těch 10% přelezou a myslím si, že by se mohli dostat na nějakých třeba 12%. Jo. Nějaký úplný zázrak asi z toho nebude, jo, protože to naše Česko volební stejně není připravený na takový jakoby zázraky, jo. Stejně to bude takový nízká volební účast a bude to furt takový balast jako vždycky, no. Takže uvidíme, co lidovci s tím vykouzlej. Napsal jsem si komunisty, ale mám tam jen smutného smajlíka a ty prostě už by měli pak jako nějakým způsobem vymřít. Jo, kdyby aspoň se distancovali od té minulosti, jo. Nějaký jakoby teďka nějaký neokomunisti, jako nějaký mladý, který by prostě byli takhle idealistický, tak jakoby proč ne, jo? Může to nějakým způsobem aspoň rozšířit tu diskuzi jakoby do nějakých širších témat, jo? Ale to, co předvádí teď, je fakt smutný, no? Takže snad budou mít co nejméně postupně a snad s nima nikdo prostě nepůjde do vlády, to by bylo fakt smutný. To je zajímavé, že TOP 09, to mám další na řadě, že nemám úplně na dně seznamu, protože na ty jsem já, když jsem nějak uvažoval už dřív o těch stranách, tak jsem na ně vlastně úplně zapomněl. Pak mě to připomněl někdo, když jsem, už nevím, kdo, s kým jsem řešil, koho by volil a on mluvil o TOP 09, tak jsem si vzpomněl, že vlastně TOP 09 ještě existuje. Obávám se, že tenhle dojem nemám jenom já. Takže, jak jsem mluvil u ODSky, jestli ona se tam dostane, nedostane do sněmovny, tak TOP 09 je jakoby stejný situace, jo. Tam prostě... Já nevím, jo, jestli vůbec je někdo chce volit, nebo jak moc jsou prostě čitelný, nebo tak, protože kolem TOP 09 se všechno stáčí na Kalouska, maximálně ještě teďka na Ferryho, ale jakoby nevím, co si o té straně myslet, jo, takže jsem zvědavej, jak se zasumujou ty kampaně, protože tehdy ještě se Schwarzenbergem měli ten hype dobrý, ale teďka tomu moc tomu nevěřím. No. Stejně tak, jako mě někdo zmínil, že by volil TOPku, tak jsou ve hře i Piráti, ty jsou teďka v režimu rozhodování, že by je lidi docela volili, ale je otázka, jestli přelezou 5%. Takže u Pirátů je strašně důležitý, jestli se ty preference jich budou blížit k 5%, tak v tu chvíli mají docela dobrou šanci se tam taky dostat a mít nějakých 5-6%. Jo. Takže Piráty na ty je potřeba si dát pozor a docela bych jim taky fandil, protože jako jejich agenda je nějakých jakoby progresivních informačních systémů, jako e-government a tak. Typu elektronických voleb a tak, tak to by se mi líbilo taky. Další, koho mám na řadě, jsou realisti, Robejšek a jeho spolek. Ty vznikly s docela taky takovou mediální jakoby ozvěnou, docela významnou a psalo se o nich dost. I teď docela zajímavě fungují, hodně jedou na sociálních sítích, mají YouTube kanál, kde Robejšek furt točí nějaký videa na Facebooku a tak, ale jinak jakoby se o nich vůbec nemluví. Na druhou stranu viděl jsem zase jejich obří někde billboardy v Praze a tak s Robejškem, takže jakoby snaží se, ale z mýho pohledu nemají vůbec šanci, jo. On předvídal, že budou mít 20% a když budou mít 2%, tak budou rádi, jo. Tohle je prostě úplně nečitelný projekt, který už bylo tuny a museli by fungovat úplně jakoby jiným stylem, jo. Nějaký intelektuál Robejšek to prostě nevytrhne, jo. A všichni ty ostatní zatím jsou takový tajný figury a o tom se nic moc neví, jo. Takže ty čeká smutný konec, no. Uvidíme, jestli to bude ještě pak bavit dál. Další smutnou kapitolou jsou zelený. Ty jsem volil dřív. Teďka ale se plácají taky někde u dna. Hodně mě potěšilo, když si zvolili Stropnickýho do vedení. Právě z toho důvodu, který on i prezentoval, že on je taková mediálně vděčná figura. Jo, že aspoň přitáhne tu pozornost, což zeleným chybějí. No ale skutek utek, jako nebylo o něm slyšet vůbec. Mně se mi líbí ta agenda jakoby, těch zelených. Jo, že hodně Stropnických mluví o těch externích nákladech třeba automobilové dopravy, jo, že kdyby se promítly všechny náklady na třeba dopravu jídla, tak by najednou dovážené jídlo bylo mnohem dražší než to, co který máme doma, takže jakoby ta lokální udržitelnost a samostatnost se dá i takhle ekonomicky podchytnout. Jo. Zároveň jak prezentovali, že nebudou mluvit o nějakých tématech typu migrace a tak to taky jako je docela zajímavý pragmatický krok, ale podle mě v očích zase těch takových
vyloženě sluníčkářských idealistů, který by zelený volili, tak je to prostě taková ztráta těch ideálů, no, jako. Takže zelený asi, jejich čas ještě taky zdaleka tady není a ty jako nemají šanci taky vůbec, jo, jestli vůbec má smysl do té kampaně investovat. Hm. Jo, že možná budou chtít přelít aspoň těch 3%, aby měli zaplacený ty volební hlasy, ale ani tomu nevěřím. Takže tak, tak to je taková moje sčotka, jak teď vnímám ty jednotlivé strany. Uvidíme, jak se to dál vyvine. Určitě, jak ta kampaň bude pokračovat, tak se tomu budu nějakým způsobem věnovat, protože to téma mě zajímá. Myslím si, že i na tom YouTube má svoje místo. Jo, nevím teda, jestli z mých úst, jestli to jako moje řeči. V řeči budou jako zajímat, jo, asi bych měl zase natočit nějaký virál na Kazmu a tak. Ale uvidíme, no. Takže to by bylo pro teď všechno. Určitě se mrkněte, pokud vidíte tohle video moje jako první na další moje videa. A pokud se vám to líbí, dejte odběr, snažím se dávat videa buď každý den, nebo co nejčastěji. Teď v neděli jsem třeba vynechal, ale jinak to jsou spíš výjimky. Budu rád i za komentáře a za nějakou odezvu. Abych viděl, že vás ty témata buď zajímají, nebo nezajímají. A to by bylo asi všechno, no. Takže díky za dokoukání. Mějte hezký pondělí, ať se neuvaříte v těchto těch vedrech. Dneska tady teda to bude masakr. A uvidíme se snad zítra u dalšího videa. Čau.